Atmosférou 30. let ožila lázeňská kolonáda v Lednici. Nechyběla zde swingová hudba, dobové kostýmy, dokonce ani automobiloví veteráni. Májová slavnost se tu koná při příležitosti oficiálního zahájení lázeňské sezóny už po mnohá léta. Letos si však pořadatelé pro hosty nachystali několik novinek. Slavnost zahájil průvod od lázeňských domů a v jeho čele stanul drumband Františka Zemana z Karlových Varů. Následovalo žehnání pramenů u fontány a vystoupení národopisného souboru Dunajek z Dolních Dunajovic. Když jsem chodil do školy, učil jsem solitéry, jedna, dvě, tři, čtyři, to jsou moje litery, jedna, dvě, tři, čtyři. Dnes jsme se tady sešli při příležitosti zahájení 12. lázeňské sezóny tady v Lednici. Stala se z toho už taková pěkná tradice a jak to tady dnes pozoruji, tak se nám tady schází čím dál víc lidí. Je to úplně úžasné, kolik lidí sem dnes našlo cestu. Zeptám se, za ty léta změnila se nějak podoba té majové slavnosti toho otevírání? Určitě. My jsme dřív zahajovali lázeňskou sezonu před našimi lázněmi, před lázeňským domem Perla. Bylo to takové improvizované zahajování, stavěli jsme pódium a tak dál. A tím, že se tady postavila kolonáda v roce 2014, se skolaudovala, od té doby funguje, tak to tady našlo svoje krásné místo a právě díky tomu sem chodí i tolik lidí. Jaký je dnešní program? Dnešní program je už tradičně v duchu 30. let, nám se to jeví, jakože to období bylo takové prostě noblesní, lázeňské a proto ty oslavy děláme tady v tomto duchu. Jak jsme prozradili v úvodu reportáže, letošní ročník se nesl v duchu několika změn. Je pravda, že ta letošní akce je trochu jiná. Především tou skutečností, že se změnil majitel lázní, kterým byl dosud dobrovolný svazek obcí Moravské lázně. Lednice s Hodonínem byly vlastně jedinými členy svazku, takže lázně v Lednici byly, řekněme, spoluvlastněny a my jsme měli podíl na vzniku dostavby budovy lázní v Hodoníně. Také lázně v Lednici provozovala společnost, kterou zřizovalo město Hodonín, lázně Hodonín. My jsme byli moc rádi, že ty začátky jsme mohli realizovat ve spojenectví s městem Hodonín a hodonínskými lázněmi, protože oni mají dlouhou tradici, mají zkušenosti a lázeňství, byť by se to mohlo jevit jako relativně jednoduchá a už zažitá záležitost, tak ono je to ve skutečnosti mnohem složitější, je potřeba zvládnout spoustu věcí, které jsou s lázeňstvím spojené, vyřídit řadu povolení a pochopitelně to spojení nám na začátku pomohlo. No po 12 letech, dřív nebo později by to přišlo, jsme se rozhodli, že se osamostatníme, Hodonín provozuje už jenom tu svou část a my jsme nově zřídili společnost s ručením omezeným lázně Lednice. Pochopitelně zůstali zaměstnanci, to jsme rádi, pokračuje se dál tak, jak to bylo zavedené, akorát se musela vyřešit celá řada formalit, které jsou s tím spojené. Májovou slavnost pořádají lázně Lednice společně s obcí Lednice a nově také se Sparezortem Lednice. Dostali jsme vlastně možnost se partnersky podílet, a protože jsme také lázně a vlastně máme stejný jodobrumový pramen, tak jsme toho rádi využili a samozřejmě, jak jsem říkala, ve dvou se to lépe táhne, myslím si, že to opravdu je možné i v rámci sousedských vztahů. Nyní se nacházíme na otevírání lázeňské sezóny, co je u vás všechno v nabídce? Spa Resort Lednice vlastně nabízí léčivé jodobrumové koupele. Máme i vlastně relaxační léčivý bazén se 40% koncentrací této vody a dále spoustu masáží a jiných balneoprocedur. A co bych ráda vypíchla, tak máme vlastně adventure golf, mini golf
na sportovní využití a také vlastně beach volejbalové kurty. A vlastně loni v červnu jsme otevřeli kongresové centrum s kavárnou přímo na kolonádě. Kromě jarmarku byl pro hosty samozřejmě připraven hudební program v amfiteátru, kde se vystřídali jak domácí, tak přespolní hudební tělesa. Slavčnice každý den se obrací, jen za koncem tak obracím já hlavu svou.